Můžete? Ještě něco bude, kromě tady tohohle? Kytaru, já mám kytaru. A tu můžeme rozhrát, že? Ať to sem tady. Někde to máš, to je jedno. To dáme do auta, to zkusíme. Michael, no, samozřejmě. A tu mám tu oče. To je special auto. Nevím, jak se domluvíte, buď se daje podrovně rošno v podradoště, že káš tam se stále. Není božího požehnání. Ty křest. Musíte si uvědomit, že tak budu vypadat 6 dní, jo? Nebo na 7 jdete, na 7. Tak to teď aby jsme si zvědět. Den od den nebude déšť. Ochrle, hele, to je fotbal, bude se uzdravit. No, že ne. Až vás pan provází šťastně. Prosím tě. Ať bude s vámi. Opatrujte se. Šťastný návrat. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dobrořečme Pánu. Bohu díky. Svatý Krištofe, oroduj za nás. Všichni svatí a světice Boží, orodujte za nás. Sama, a potem zaczęła się do bachania na pisy.
to zdokumentované. Vidím tam, prosím. Jo, no. Dobrý. Tak kam jedeme ještě tak? Tak rychleji, tam rychleji. Čela, kvále se jak ty hladu. To že nevím po té hlavní. To je vám. Ještě trošku bych popojil. Jakýž první kok nám pobíle je to máme za měnku. Sýr, ale... Tak já nevím, tak žičku mi to. Nebýt, aha, tak nevím, kdo jsem. Přitechám já nový monitor, já si ho Skoro. Můžu být asi dost? Kvůli. Slavný. Velmi tři určitě. Máme tady u... Taky
byste? Co to tak pěkně, že musíte natačit. Jo, to je krásný, nádherný. Můžeš? To zkontroluju. Ten leťák. Ale on je rychlý, on se rozběhne, jak se to... Ta hru. Musíš to... No, hlavně ty kroku. A hlavně musím odletět tak... Volno ve sprše? Volno. Jdu. Skoro na hací den. Máme kinu v tomhle. Zde já to sám. Mám stanovaní. Mám tě čekají na krmení ty rybky. Ale je to super, k ním přistávají. Děj. Načený pitomé. Ha ha ha.
Pánové, pojedeme. To je ten. Takže co má to oranžovou poutvičku dole, pstruh? To je půlec, to je žaba. Jo, to je jedno z nejvyšších úrovní. 905. Bude to kubík, co je to ještě vyšší. No, to bylo psycho, to ty. Víte, jak to bylo tam takhle? Bylo takhle skálo. A ty lávky, nějaké lavičky, ne? Nad pod tím řeka, nad tím tam bude nějaká, to ani jsou lavičky, to jsou taky nějaké síťky. Lávky, síťky, lávky, no. Ne, to je železná břiška. To se hýbe, jako. Ne, to se hýbe, jako. To se normálně železná břiška. To se normálně hýbe, jako. Ne, to je železná břiška. No, ale nechápu, jak tam drží ta železná břiška. To je v té skale. No a to bude. Asi jsem mi udělal špatně zítra. Mně už se teď dělá špatně. Ale jako výhoda bude ta, že to projdeme hodně brzo jako ráno, jo? Že nebude ještě horko velké, že se to bude dát půjdu jít. No tady jo. Tady. Tak já 6, 2 a... Máte cíl, že jste donesli? Ne. Já mám 3 a 3. Nejsou, bohužel. Já mám ještě 2. Nemáš se plakat? Máš ty kudosti, já to. Jo, no. Máte určitě... Jaké jsou možnosti? Jaké jsou možnosti? Moje. Vašku, nestýš se, nestýš se. Moje si třetí. Kapu, jeden. Já si dám jednu ráno a vyhrávám. Papi, papi, hlavně já celé to neskazí přes noc. To bude v tom neskazí. Až k polským hranicím? Jo, a pak tady toto. A tady a tady jdeme červený kláštor, jo? Jo. To ještě. Ale ty zase to očku. Kapo neví, co by dělal. Vstupuje kada jakési koliby nebo restaurace, jo? Zdarma pak to se jídlo. Zdarma přímo, nevím. Jedno foto můžeme? Jedno foto můžeme. Tak pojďte kůvodí se foto. Valek, oblíbený. Nedělej. Někdo musel opravdu na všechno. Otázka číslo jedna. Jak se jmenuje ta řeka, po které se plavíme teď právě? Dunajec. Je to? Boha. Op. Je to voda. To je krásné. Horší to mají ti uprostřed. Ty se nemají kam naklonit. Od něků strany vlastně mám tady. Je to víc pavka. Oči, jak dlouho pojedeme tady? Hodina a něco. Hodina a něco pojedeme tady, jo? Tak něco na hodina a půl. Tak informáše, budeme se plavit 9 km a pol. Rieka Dunajec je hraničná rieka, takže počas celého splavu po ľavej strane Polsko, pravo Slovensko. To je dobrý. Prvý kilometr sa plavíme cez dedinu Červený kláštor. Na polskej strane sú to Nižné Šromovce a zvyšných 8 km sa budeme plaviť cez Pieninský národný park. Inak tam to je troška živšie, je to tam väčšie vlny, väčšie hodky.
Ta hodka se pohybuje přibližně od 50 cm do 12 metrů. Dobrý. Pokud má nějaké otázky, tak se můžete zpátit. Já mám bleskový rozhovor, tak jaké jsou pocity z vaší jízd, pane Petře? Hm? Jaké jsou pocity z tvojí jízdy tady této? Jo, dobré. Co vidíme po levé straně, můžeš to komentovat? Po levé straně? Začíná se to loupat, je to dobré. To jsou ty tři koruny? Ano. Trošku menší perneky. A je to Pěninský národní park? Pěninský národní park. To je strané, ale půjdeš dopředu. Moc? Pero. Jen. Bratě, ne od nás, ale někdy jsme za mnou. Kdyby si zase nabral? Až se bylo na základě tohto objektu, který byl založený v roku 1319 a působili to mnisi Kartuziani a Kamaldoli. Okolo roku 1800 ten kláštor vyhorel, neskôr bol zrekonštruovaný a v súčasnosti slúži ako múzeum, je sprístupnený pre turistov každý deň. A práve tí Kartuziani, Kamaldoli, boli to veľmi učený výraz, pretože to boli prepisovači kníh a boli to tiež rodiačitelia, bylinkári a oni... Takže on je tak postupně, ale zdále. Má nějaké nevýhody ta loď? Třeba? Kdo se vyvrátí? Vyvrátí mě. O, škoda. Ale skôr praskne Polska, plne ako Slovenska, pretože Poliaci to fermežujú. Kdežto naši to fermežujú, to lakujú, to dávajú na to rôzne lovné laky, farby, kde viac je postarané o to drevo. Jasné. A tým, že je hrubšia, sú hrubšie dosky, tým pádom je tá Polska stabilnejšia, snadnejšia, tak rýchlo mi hrá. A je tady hodně úsledky, to bylo mě. Táto skala nazýva sa Ostrá skala a je to vstupná brána do Pieninského národného parku, takže odtiaľto tých zvyšných 8 km sa budeme plaviť kanionom Pienin. Kde kilometr za sebou? 8. No a tu to bude vysvětlovat. No jasno, he. Musím nejaký šutr vodu. Pri týchto miestach, pri týchto dierach minulosti mnisi, ktorí žili niekedy v kláštore, vylučne v noci kladli tu na brehu pri vode ohne a svetlo, ktoré ten ohne vytváral, kladil ryby. A ryby sa to pripravte z hromadrovali všetci. Mám otázku, jak si vytá vaši profesní slovenský? Poltník. Poltník? Toto je plť. Plť a ja som poltník. Poltník. Poltník, no. Bura. Polský to je pisák. Áno. Polský. Jaký voda? Voda. Zavodník. Tam na druhé straně. To je pěkné. To je super. Nikdo je, ne? Jo, jsou tam. Mávají na mě. Na mě jsou smolé. No to je hodně. Kdo se vystřídat chce? Dobré.
Dobrý. Už si dal půlku. Já se nerozumím. Těsně na ní. Ale to dobře to dobře přistává tu plochu. Pomalý. Mám tenhle podvozek? Tenhle podvozek. No. Papa. Bolí nohy? Bolí nohy? Máš debíčko do Livy, jako. Co? Dobrý den. Dobrý den. Bělou penu na hladině, tam na brehu. Zkus jenom půlku. Ta zvěraná bělá pena, někde je té peny viac, někde pomeněj, tak ta pena není žádná chemikália, protože rieka Dunajec patří mezi najčistější rieky, ale je to reakcia s okolitým vápencom, protože celé peny pochádzajú z jurského vápenca. A čím je voda teplejší, tím je viacej pěný. Zrůl mám. Tak z jednou. Jedna je tak ideální. Jinou by si to měl stokajak. Ať tak můžu. Pravě na kole. Ty moc na něho je sporou dolů. Tady uvidím. Takhle schodili i se to. Kupíňa. A teďka chytáme. Čistě. Necháme se vyfotit tady všichni společně. Velkou zákrutou před námi budeme končit. No a některé skály ozaj vidíme viackrát z viacerých pohľadov, protože my sa po rieke plavíme 9 km, ale vzdušnou čiarou škár cieľ sú necelé 3 km. Aha. Co ty tu dělaj? Tak my jsme na hraní? Tady v kapsi. Dobře. Ty králo, tak horké. Tak na kvarem 20. Jasně, ne? Než dopředu nebo sem. Drva klíč. Já jsem to vylehnul na moudy. V Rosích úsobníci začnou zabíjet ty zvěřata na dílkom skále. Radio, muzika, fašte, RFM. Tam ještě bude v kostele nebo bude tady venku? Tam se ale vlastně tak... Bojťané, my jsme tam byli minulý rok. Mě bych takovou, že zapomněliš, no? Čau. Čau. Thank you.
którzy dzisiaj przyjmujecie strój naszego stowarzyszenia, drodzy uczestnicy dzisiejszej uroczystości. Dzień dzisiejszy jest wielkim świętem dla całej naszej ojczyzny. Wyrośliście przez waszych rodziców, rodzeństwo najbliższych, ale także przez rodzinę pallotyńską, którą wybraliście, aby w niej realizować swoje życiowe powołanie. Zatrzymajmy się na chwilę nad wymową tej dzisiejszej uroczystości Matki Boskiej Częstochowskiej. Zebranych dzień dzisiejszy, ta uroczystość jest też wyjątkowa także z innego powodu. Przeżywamy uroczystość obłóczyn tych młodych ludzi. Twego miłosierdzia, abyś pobłogosławił ten rodzaj ubioru ustanowionego do noszenia przez wyrzekających się tego świata, aby twoi słudzy przez wstawiennictwo Najświętszej Rodzicielki Twojej Maryi i wszystkich świętych oraz przez moc nieskończonych Twych zasług otrzymali potrzebne łaski do upodobnienia się do Ciebie, który żyjesz i królujesz przez wszystkie wieki wieków. W Stowarzyszeniu Apostolstwa Katolickiego. Dlatego pytam każdego z Was, czy chcesz swą postawą dawać świadectwo Bogu, który Cię powołał? Chcę. Czy chcesz otrzymać strój Stowarzyszenia Apostolstwa Katolickiego, zewnętrzny znak Twojego całkowitego oddania się Bogu? Chcę. Czy chcesz wytrwać w obranym powołaniu i wiernie realizować charyzmat świętego Wincentego Palotiego? Chcę z Bożą pomocą. Słuchajcie zatem głosu Waszego powołania i tak postępujcie, abyście zawsze oddawali się Bogu i byli Jemu wierni. Na odpuszczenie grzechów, to czyńcie na moją pamiątkę. Zmysły i rozum swój, oto ja.
zároveň všech mogouce, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Trošku ještě větrej, jo? Já úplně stopy, já nenechte něco samého, jo? Vítelce. Jo, jasné. Už se to chystáme. Jo, čau, čau, narážíš. Dá se tu sehnat potom někde nějaká voda? Dzień pośpij tam do kameru, asi. Myślę, że to okres, gdy się trzyma ze stóp. Dalej, to pójdę trzeba na zachód. Chcemy prosić, gdzie to znaleźć. Chcę to rodzinę podróbować. A ten sana tady, wiem si to. Tato. Tak. Moc. Tu navíc. My jsme ani přes křižovatku skoro nepřejeli. Takhle, ať jsou ty světla, jako to vypadá jak svítání, je to úplně plamé. No, tak je, my už vidíme. Jo, slunko a cvíme. Ty vrjo, dvě dneska. To nejsou oni. Jo? Jsou. Tak to jo. Otec, to je otec. Ale tam je to ještě horší, tam je tak tolik, nežda. Nežím, no. Ale jsem na pevným, já jsem na pevným. Jasné. Tak to je pravou. Tak bolí na pevným. Tak jsem do toho stánku dole. Teska vedla doprava a jedna doleva, tak už je prvnou do té prava. Nemůžeš prostě nějak zbrdit. Buď to neskakej, buď to, neskakej. Ne, buď to, ne. Aaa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 a
A potom mi to prosaklo i přes ten obal, aspoň. Musím udělat druhý. Ty jsi šťavnatý. No, nedívej se mi jako podspí. Trouble so hard, don't nobody know my trouble but God, don't nobody know my trouble but God. Ooh, Lordy, trouble so hard, ooh, Lordy, trouble so hard, don't nobody know my trouble but God, don't nobody know my trouble but God. Já byl kolegiálně s těma ostatníma tam nahoře, dole. To jsou frontiáři.
A co to je fronta, hej? Takže po stopinu už jen dají na 3 miliony. Hej, ale dívej se, jak jsme s ním pohli s tou frontou. Kdo nevypadí? Jinak zržuje, jinak si blbe. Malá polana. To není nic, že nikde má. Tam a půjdeme do Polany. Tam jdem. Hej, jestli to je takhle. Hej, tak jestli to tak jdeme zpátky tam. Ne, jdeme dolů, že? Ne, dívej se. Že malá polana, Luke, dívej. Luke, malá polana. Kde to je, no? Dívej, to je tu. Tu mají 1,5 litrové flašky piva. Čest. Čest. To je tady. To je Franta s tou kamerou. Car rozhaz točí, co si. Furt do kola. Ničím, že jsi měl tuto. Všetní jsme tak v těch teplicích, jako v těch. No, vyhlejme to. Fakt? No, bude tam jít dál. Druhý jazyk, prosím. Počkej, až to dotočím. Počkáme na ně, ne, papi. Nespím. Dávat a cvičit. Nemůžu, nemůžu, to už je. Proč? Jak můžu jedat, ne? Další, teďka nahrává, teďka nebude trvat, ne? Pasá stromy. Můžete tam dělat výhled, ale všechno. Mám teď řekám, ale... We'll be right back.
To jsem já si teď učit trochu. No, počkej. Vidíte to. Kde co se mnou nebo? Jiné to vypadá trochu jako tohle. Co je jako smutně. To vlastně je. Už je trochu jako, trapte se trochu. Je to pak David. Až budou všichni, tak potom vyražíme na tam na fotbal. Kde i zavazíš? Jo. Taká opice.
I'm trying so hard to stop trying so hard. Just let you be who you are, Lord, who you are in me. Jesus, I'm trying so hard to stop trying so hard. Just let you be.